Takže nás radí, já si tam u dalšího dílu. Takhle jsem začínal úplně pokaždý, když se teďka takhle vždycky říkám, vždycky zazpomínám, že takhle vždycky to je, tak vás vítám u dalšího dílu. Musím to nějak vykoumat. No nic, dneska tady máme tu, koukám, že to mám nějaký úplně, mi prodala úplně nějaký poškrábaný losy, tam bez tak jen tak škrábala nechtíkem, říkala si, je tam něco výherního není. Je tady něco výherního není. Doufám, že ne, bych měl všechny nevýherní. No, když aspoň by to nebyla změna, že teďka posledních pár dílů, dva díly vlastně, jsme vyhráli úplný pred, jsme prohráli, to bylo 200 milionů za 3 kilka a 140 milionů za 2 kilka a k tomu vyrušil si výhru za paťko, že 500 pádil jsme hnedka vyflusli, pryč. Teďka koukám, že mi tady zase čučí nožička, trošku ji zaděláme. A čím začneme? Dneska si zalovíme teda perle, protože jste to si mě nalákali vy na ty perličky. Protože nejvíc, co mi chodí, tak prostě takhle, a máte tam třeba 5x perlu, nebo takhle, a to chci taky. Aspoň jednu perlu chci najít. Tady teda na menších, ty mám 3 za pajsku, když najdeme perlu, tak vyhráváme dvojnásobek té částky, co je pod ní, a tady na větší perle, která je za kilko, tak tam vyhrává se trojnásobek, když najdeme. Tak začneme takhle touhle s tou. Začneme tady tou menší. Klasicky máme 3 výherní čísla, který potom hledáme. Když je najdem, vyhráváme částku jednou pod ní, nebo najdem tu zmiňovanou perlu, jak jsem říkal, a vyhráváme dvojnásobek. 10, 15 a 12. Tak jdeme na to. A velkou právě pro vás, jak najdu tady jedničku? Takhle, když pojedu pomalu. Ne, 4. Takže nic. A ne, 3. To už hnedka vidíme, že už prostě nic, ale jak tam bude? Taky ne, 29. Já vás chci napnout. A ono to prostě nevyjde. Já vás chci napnout, ono to nejde. Protože tady nenajdu nikde tu jedničku. Tady je jednička. Jednička. 46, to ne. Ta zase 45, to také ne. Tady je zase jednička. 50. To už vůbec ne. 9, ne. 44. Tak též nic a... A tak též nic. Tak si vás chtěl napnout, můžu vás tady napnout u dvou. Tady máme 18. Což nemáme, a tady máme 17, ne 16. Což také nemáme. Moc se vás teda napnul. Chtěl jsem udělat jako, že tam může být 10, 15, 12, ale bohužel, bohužel. Dáme se hnedka na další. Takže už máme jeden v mínusu. Jsou to teda losy za 200 pádů, abyste věděli. 3 po pajsce a 1 za kilko. 35, 20 a 0,2. No, tady se budeš ukazovat, co tady budeš... Oh. Ale, koukejte na to, co jsem našel, perličku. Tak to je moc dobře. To je moc dobře, že by se štěstěna už trochu ozývala. Že už by se trošku ozývala. Nazdar 21. Dvojčička. 10, ne, ta byla na tom předešlém ose. 38. Už bylo taky na čase, aby jsme nějaký ten Los Sando vyhráli něco. 28, ne. Pojďte, další perle. Nahašte sem všechny. 5. 24. A 26. Takže máme tady jednu perlu. Koukneme hnedka, co v ní je, nebo to necháme až na konec. Ne, koukneme se hnedka na tý. Na týdle bychom mohli najít tu perlu, tam je to násobek, tam by to bylo lepší. Tak jdeme na to. Bude tam víc než Páďo. Jak jsem to zastavil, ještě jsem to stihl zastavit. Bude tam víc než Páďo? Mohlo by. Třeba 5 kilko. Je tam Páďo.
nevadí, tak máme kilko. Takže vlastně teďka jsem si zaplatil ty dva losy. Na první los jsme vyhráli prd a na tomhle jsme se zaplatili. Tady někde bude čísílko. A já jsem rád, že jsem našel tu perlu, protože já moc tu perlu nenacházím. V nějakým dílu, ale jsme myslím, že perlu našli. Aspoň jednou jsme ji našli. Počkejte, to musím dát na výherní hromádku. Tak. A jdeme dál. Jdeme najít další perle. 43, 06 a 30. Hnedka takhle za začátku, hnedka takhle mi to střelí těsně. Ještě nějaký hustý, ne? Ještě nějaký husták. 33. 15. Tu jsme potřebovali předtím, tu dvacítečku. Je u vás taky furt takový vedro. U nás je furt takový dusno. Nedávno to psali, jak jsou všude bouřky a všechno a my jsme se tady pekli to v dusnu. Vůbec nic, ale víte, jak to je. Teďka si všichni stěžujou na to, že je hrozný hic. Za chvilku bude zima, zase všichni budou si stěžovat na to, jaká je zima, že už by chtěli teplo. To je úplně vždycky. Přesně to takhle je. Všichni nadávají na to, co nemají. Já teda mám radši to teplo. Radši se budu pařit, než abych musel to, když jako zimu nemusím, protože to jdete ven, tyjo, musíte se navalit, musíte mít 10 bund, tyjo, 12 mikin, 8 čepic. Hrozný. A 38, tady vůbec nic. Co? Tak, a tady máme velkou perlu. Tady jsou vlastně dvě hry. Tady není jenom ty, že hledáme vaše čísla, teda naše čísla, ale můžeme tady potom ještě najít tady ten, tu mušli. No, on to vypadá jako vějíř. Je to obojetný. Tady teda víc čísel a ještě je tady to, že když najdeme tu perlu, tak vyhráváme trojnásobek a ne jenom dvojnásobek. Takže jo. 18, 39, 34, 09 a 29, tu od takových devítek, jo. Rovnou si se třeba víte, co tady to číslo, protože prostě tady to bude výherný. Já to cítím v kostech. Vástečka. A nevím, jestli tady můžu mít třeba všechny výherní čísla, ale asi jo. Na tamtý to jde, tak proč by to nešlo na týdle? 17. Ne. 41, 40 nemáme nic. 22. Takže to taky ne. Vaše čísla, kde jsou se třeba, to vidíme pěkně. 23. Jsme na tom předešlým, co? To je hrozný, já takhle ještě stírám několik losů po sobě. Tak mám třeba ještě v hlavě předešlý číslo, říkám si, jo, je to tam, a ono to tam není. Čas, tak to je nic. Dělej, vysol tu perlu. Vysol tu perlu. A vůbec nic tady neskoušel. 40 nemáme nic. 11. 40, ne. Nechci, vůbec 40 nechci. To si úplně strčte za klobouk prostě. To si nechte. Dejte mi tu perlu. Tak to je nic. 40 nemáme nic. 35, těsně máme 34. 7 a 27. Takže tady nic. A ještě máme šanci tady, když najdeme ten vějíř. Loďka. Delfín. Hvězdice. Krabák. A ryba. Takže zase nic. Teďka se teda moc poslední dobou nedaří. V posledních dílech nevím, je to nějaké divné. Ale našli jsme aspoň tady tu perlu, která vypadá fakt hustě, za kterou jsem rád. Tak jo,
Já mám moc děkuji, že koukáte. Příště bych si udělal za self asi rybek. Zlatých rybek. Ať najdeme toho kapříka. Co myslíte? Já bych to viděl jako dobrý nápad. Taky jste si o to psali. Ty jsou taky docela takový nejlepší, nejzajímavější. Myslím si, že se i jedny z nejvíc kupujou. Že bychom nakoupili ty zlatý rybky a zalovili skvěl. Sora, nazavili si kapříka. Tak jo, moc děkuji za to, že koukáte, jste skvělí. Pokud byste chtěli takovýhle náramky, tak jsou v popisku videa. Mi úplně vypralo hrdlo, úplně bych spotřeboval něčím to zapít, ani se tady nemá. Takže pokud byste chtěli tyhle teda náramky, jsou v popisku videa, nebo je info na mý facebookové stránce. Hrozně moc vám děkuji za to, že koukáte, pokud se vám videjka líbí, dejte si like nebo odběr. A já si jdu dát nějakou studenou sprchu, nebo nevím co, protože je tady fakt hic jak vedro. Tak jo, zatím, čau.